Dobré dopoledne, vítám vás na mši svaté. Dneska je 17. neděle v mezidobí a nevím, jestli víte, že o 17. v neděli v mezidobí máme do svého společenství přijmout nového člena, která ta členka má být pokřtěna tím duchem, který v lidských srdcích tvoří život tajemný a veliký. A my toho máme být svědky. Je to malá Sazamová, jejíž jméno se máme dozvědět od jejich rodičů, kteří se jmenují Lucka a Pavel a jsou členy našeho společenství a pravidelně tady potkáváme v neděli při mši svaté. Tak pojďme teď pod kůr, kde už čekají, abychom přijali malou Sazamovou do svého společenství. Lucko a Pavle, jaké jméno jste se rozhodli své dceři dát? Eliška. Eliška. Tak na tom se výjimečně shodnete. Vy jste jí vybrali křestní patronku, tak nám jí představte, kdo bude jí křestní patronka. Je to Alžběta Portugalská. Což je pravnučka Alžběty Durinské. A měla vlastně být taková prostřednice mezi svým manželem a svým synem, kteří se znesvářili, rozpoutali mezi sebou i válku a ona vlastně na bitevním poli to dokázala zastavit. Co pro svou Elišku od Boží církve žádáte? Křest. Chcete, aby bylo vaše dítě pokřtěno? Tím na sebe berete povinnost, že ho vychováte ve víře v Pána Ježíše a že ho budete učit milovat Boha a bližního, jak nám to Pán Ježíš přikázal. Jste si této povinnosti vědomi? Ano. Ano. A vy chcete být tomuto dítěti kmotrem? Jste připraven rodičům v tomto úkolu pomáhat? Ano. Eliško, církev tě s radostí přijímá do svého společenství. Počkej, to ještě nevíme. Ještě vás jako shromážděné církve Boží se ptám, jestli i vy jste ochotni Elišku do svého společenství přijmout. Eliško, jak jsi slyšela, církev tě s radostí přijímá do svého společenství. A v jejím jménu tě označuji křížem, znamením našeho Pána a Spasitele Ježíše Krista. Také vy rodiče a vy kmotře můžete Elišku označit znamením kříže na čele. Tak a teď pojďme vstoupit do kostela, v němž Eliška bude dnes poprvé přítomna jako pokřtěná křesťanka oběti mše svaté. Čtení z druhé knihy Královské. Nějaký člověk přišel z Bálšališa a přinesl v chlebníku božímu muži Elizeovi chléb z prvotin, 20 ječných chlebů a jídlo z rozdrcených čerstvých zrn. Elizeus řekl svému služebníku, dej to lidem, ať se najedí. Služebník mu odpověděl, jak mám tohle dát stovce lidí. Elizeus řekl, dej to lidem, ať se najedí, neboť tak praví Hospodin, budou jíst a ještě zbude. Dal jim to tedy, najedli se a ještě zbylo podle Hospodinova slova. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Čtení z listu svatého apoštola Pavla Efezanům. Bratři a sestry, povzbuzuji vás já, vězněný pro Pána. Žijte způsobem hodným tohoto povolání, které jste dostali. Buďte přitom všestranně pokorní, mírní a trpěliví. Snášejte se navzájem v lásce a horlivě se snažte zachovávat jednotu ve smýšlení, spojeni poutem pokoje. Jen jedno je ono tajemné tělo, jen jeden duch a stejně tak jen jedno vytoužené dobro, ke kterému jste byli povoláni. Jeden Pán, jedna víra, jeden křest.
jeden Bůh a Otec všech, který nade všemi proniká všecky a je ve všech. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Pán s vámi. I s tebou. Slova svatého evangelia podle Jana. Sláva tobě, Pane. Ježíš odešel na druhou stranu Galilejského neboli Tiberiackého moře. Šel za ním velký zástup, protože viděli znamení, která konal na nemocných. Ježíš vystoupil nahoru a tam se posadil se svými učedníky. Bylo krátce před židovskými velikonočními svátky. Když Ježíš pozdvihl oči a uviděl, jak k němu přichází veliký zástup, řekl Filipovi: kde nakoupíme chleba, aby se ti lidé najedli? To však řekl, aby ho zkoušel, protože sám dobře věděl, co chce udělat. Filip mu odpověděl: za 200 denárů chleba jim nestačí, aby se na každého aspoň něco dostalo. Jeden z jeho učedníků, Ondřej, bratr Šimona Petra, mu řekl: je tu jeden chlapec, ten má 5 ječných chlebů a 2 ryby. Ale co je to pro tolik lidí? Ježíš řekl: postarejte se, ať se lidé posadí. Bylo pak na tom místě mnoho trávy. Posadili se tedy, mužů bylo asi 5000. Potom Ježíš vzal chleby, vzdal díky, rozdělil je sedícím, stejně i ryby, kolik kdo chtěl. Když se najedli, řekl učedníkům: seberte zbylé kousky, aby nepřišlo nic na zmar. Sebrali je tedy a bylo to plných 12 košů kousků, které po jídle zbyly z 5 ječných chlebů. Když lidé viděli znamení, které udělal, říkali: to je jistě ten prorok, který má přijít na svět. Ježíš poznal, že chtějí přijít a zmocnit se ho, aby ho prohlásili za krále. Proto se zase odebral nahoru úplně sám. Slyšeli jsme slovo Boží. Tak pojďme k tomu dnešnímu evangeliu o rozmnožení chleba. Tam zazní zvláštní věta evangelisty Jana, kde tam podle něj Ježíš říká: kde nakoupíme chleba, aby se ti lidé najedli? A evangelista hned do závorky za to dává: to řekl, aby ho zkoušel, totiž toho apoštola Filipa, ze kterým se zrovna baví. A člověka tak napadne, v čem asi ta zkouška spočívá a co ten apoštol má podle Ježíšova očekávání udělat, aby v té zkoušce obstál, nebo naopak nemá udělat. Na první dobrou by člověk řekl, že to zřejmě bude to, že to všechno nechá na Ježíši a že bude očekávat, že pán Ježíš, jakožto Boží syn, celou tu trapnou nastalou situaci, kde je tam 5000 hladových krků a vlastně nic pro ně nemají, vyřeší. Ale kdyby to tak bylo, tak zřejmě by učedníci v té situaci neobstáli, protože proč by tam měli tedy tahat, když to Ježíš všechno vyřeší a důvěřují, že on je všemohoucí a může všechno a všechno má ve svých rukou, tak proč by tam jinak tahali toho kluka s těmi 5 ječnými chleby a s těmi 2 rybami? A ono to vůbec nevypadá, že by to Ježíši vadilo, nějak jim to nevyčte, co blázníte, já se o to postarám, proč sem toho kluka taháte, pošlete ho zpátky. Ale naopak Ježíš začne s tím směšně málem, co mu tam přinesou, 5 chlebů a 2 ryby pro 5000 lidí, tak s tím začne pracovat. A protože tam on je, tak proto oni se mohou pustit do krmení zástupu s 5 chlebami a 2 rybami.
Protože věří, že Ježíš to má ve svých rukou, proto se o to mohou postarat i s tím směšně málem, co mají zrovna k dispozici. Úkolem apoštolů zřejmě v tu chvíli není říct, pane Ježíši, postarej se o to, a my se potom přijdeme podívat, jak si to zařídil, ale úkolem apoštolů zřejmě v té chvíli je pustit se do toho s tím málem, co mají k dispozici, a to, že je tam Ježíš přítomen, tak je záruka toho, že to jejich počínání nebude směšné. Že to jejich počínání bude mít nějaký smysl, protože jinak by nemělo vůbec žádný smysl se s takhle směšnými prostředky pouštět do tak velikého úkolu. Zkrátka a dobře, to, že Ježíš s nimi, tak je nevede k tomu, že by založili ruce a nechali to na Ježíši. Ale to, že Ježíš s nimi, je vede k tomu, že se mohou pustit do toho obrovského úkolu prostředky, které jsou nedostatečné a do toho úkolu, který je lidsky neřešitelný. Mají k tomu minimální prostředky a přesto do toho jdou, protože je Pán Ježíš s nimi. Karel Marx, náboženství je opiem lidstva, výrok, který jsme všichni slyšeli a možná mnozí z nás studovali na hodinách marxismu, leninismu. A ten výrok se snaží říct, že náboženství je prostředek tomu, aby se jim člověk omámil a opil a už nic nedělal. Prostředek, který nabízí mocní tohoto světa k opití bezmocným tohoto světa, protože když se náboženstvím opijí, tak budou vyhlížet nebe a už nic v téhle zemi nebudou chtít měnit a reformovat. A to je pro ty mocné přece výhodné. Ale to dnešní evangelium, tak to vidí úplně jinak. Vidí to tak, že opak je pravdou. Protože právě víra v Boha dává dost důvodů pro to, proč se člověk může pouštět do předem prohraných bitev. Víra v Boha dává člověku dost dobrých důvodů pouštět se do věcí, na které nemá. Pouštět se s 5 chleby a s 2 rybami do nakrmení 5000 zástupů. Protože je tu ten, ve kterého věřím, který mě zaručí, že to moje počínání, které by jinak bylo nesmyslné, bude smysl dávat. Jestliže člověk věří v Boha, neznamená to, že dá ruce pryč od tohoto světa, ale že se pustí do věcí, které jsou v tomhle světě dobré, i tehdy, když na to vůbec nemá, protože věří v toho, který může doplnit i to, na co on nemá. Já už jsem tady asi několikrát citoval to, co mě zaujalo tenkrát velmi na encyklice Benedikta XVI. Deus Caritas Est, což je mimochodem krásná encyklika o lásce. A ten výrok, který mě tam zaujal, tak bylo tvrzení papeže, že víra v Boha chrání člověka před 2 možnými extrémy. Ten jeden extrém je, že on sám se dosadí do pozice Boha. Kolem mě se točí svět, já si musím postarat úplně o všechno a v mých rukou je všechno. Ne, protože Bůh je Bůh, tak já nejsem ředitelem vesmíru. Víra v Boha mě sesazuje z mé role Boha. Není všechno na mě a nemusím se o všechno postarat. Ale na druhou stranu, víra v Boha chrání člověka i od druhého extrému a tím druhým extrémem je takový ten postoj, radši se do toho nebudu pouštět, protože by to byla jenom kapka v moři. Je to nesmyslné. Stejně bych to nedokázal. Víra v Boha chrání člověka od tohoto postoje, protože je tady Bůh, který ručí za to, že to smysl mít bude. Je tady Bůh, který může doplnit to, co já s tými lidskými silami nedokážu. Mohu se pustit do krmení 5000 zástupů s 5 chleby a 2 rybami, protože je tady Boží syn, který můj nedostatek umí doplnit. Bůh neudělal hotový svět a dokonalý svět, do kterého by nás vysadil jako zvířata do zoologické zahrady, všechno připraveno a všechno hotovo, ale Bůh udělal svět, který je nedokončený, nehotový a nedokonalý,
proto, abychom my ho mohli doplňovat a dokončovat dílo stvoření. Bůh načetl hrubými tahy na prázdné plátno tohoto světa základní obrysy a teď nám dává do rukou štětec a říká nám, a teď ty to dokonči. Ty sám rozhodni, jaké rysy bude mít ta postava, kterou chceš namalovat na plátno tohoto světa. Ty sám rozhodni, jaké tam bude pozadí a ty sám rozhodni, v jakém prostředí bude umístěna. Tentýž Benedikt XVI., o kterém jsme mluvili, tak jeho papežské heslo bylo Cooperatores Veritatis, což znamená spolupracovníci pravdy. Pravdy s velkým P, Veritas s velkým V, pravdy, kterou je Bůh. Nejsme jenom služebníky pravdy, nejsme jenom těmi, kteří mají odhalovat Boží vůli a snažit se podle ní jednat, ale jsme spolupracovníky. Jsme těmi, kdo jsou pozváni do tohoto díla. Ty sám jdi a dokonči tento svět. Ty sám jdi a domaluj to plátno. Ty sám jdi a dotesej tu sochu, která je zatím jenom rozvržena v kameni a žádné detaily v ní nejsou. Při mši svaté tady budeme za chvíli prosit za potřebné tohoto světa. Bože, udělej tohle, vyslyš tohle, pomoz tomuhle. Co když se po nás chce, aby to Bůh vyslyšel, abychom přišli alespoň s těmi 5 chlebami a 2 rybami, i když je to směšně málo a i když to nic nezmění a samozřejmě, že je to nesmyslné se do toho pouštět, ale teprve tehdy, když těch 5 chlebů a ty 2 ryby přineseme, tak tehdy je Ježíš může vzít do rukou a začnou se dít zázraky. Takže Eliška, která je postavena před zhruba namalované plátno jejího života, které je dán do ruky štětec a které je řečeno teď jdi a dokonči to. A Bůh, kterému máš být zasvěcena, máš být pokřtěna ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého, je zárukou toho, že to bude mít smysl. Prosíme tě, Pane, za toto dítě. Dej mu účast na tajemství své smrti a svého vzkříšení. Prosíme tě, vyslyš nás. Přijmi ho do společenství své církve. Prosíme tě, vyslyš nás. Upevni ho ve víře, ať vydává svědectví tvému evangeliu. Prosíme tě, vyslyš nás. Doveď ho do věčné radosti ve svém království. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě, Pane, za rodiče a kmotra, ať tě věrně následují, aby tomuto dítěti dávali dobrý příklad. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě, Pane, za rodinu, ve které bude dítě vyrůstat, ať v ní ustavičně přebývá tvá láska. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě, Pane, za sebe i za všechny křesťany. Obnov v nás, ať si plněji uvědomujeme svůj křest. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě, Pane, za všechny lidi. Ať mají účast na spáse, kterou si přinesl celému světu. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za to, abychom byli opravdu Božím lidem, abychom hledali, kde nás chce Bůh mít a abychom měli odvahu vstupovat do těch předem prohraných bitev, o kterých věříme, že nás k nim Bůh volá. Svatá Maria, Matko Boží, svatý Josefe, svatý Jene Křtiteli, svatý Petře a Pavle, svatý Bartoloměji, blahoslavený Hroznato, svatá Alžběto Portugalská, svatá Lucie, všichni svatí a světice Boží.
Všemohoucí věčný Bože, poslal si na svět vlastního syna, aby zničil moc ducha zla a vyvedl nás temno do tvého podivuhodného světla. Skrze něho tě prosíme, vysvoboď také toto dítě z viny, která od počátku tíží lidské pokolení. Ať je Eliška chrámem tvé slávy a Duch svatý, ať v ní bydlí na věky věku. Amen. A teď Elišku pomažeme na prsou olejem katechumenu. Eliško, olej, kterým tě mažuje znamením síly. Tvou silou, ať je Kristus náš Pán a Spasitel, neboť on žije a kraluje na věky věků. Amen. A teď požehnáme vodu, ve které za malou chvíli bude Eliška pokřtěna. Pojďme odpovídat: požehnaný si Bože na věky. Požehnaný si Bože, Otče všemohoucí, stvořil si vodu a ona očišťuje a dává život. Požehnaný si Bože na věky. Požehnaný si Bože, jednorozený synu Ježíši Kriste, z tvého srdce vytekla na kříži krev a voda a z tvé smrti a z tvého vzkříšení se zrodila církev. Požehnaný si Bože na věky. Požehnaný si Bože, Duchu svatý, tebou byl Kristus pomazán, když vystoupil z vod Jordánu a v tobě se křtí všichni, kdo v něj uvěřili. Požehnaný si Bože na věky. Teď pojďme odpovídat slovy: prosíme tě, vyslyš nás. Pane Bože, jsi náš Otec, buď s námi a posvěť vodu, ať smije každý hřích, aby se ta, která v ní bude pokřtěna, stala tvým dítětem a měla tvůj život. Posvěť vodu, aby ta, která v ní bude pokřtěna, byla ponořena do smrti a vzkříšení Kristova a stala se Kristu podobnou. Prosíme tě, vyslyš nás. Posvěť vodu, aby se křtem tato tvá vyvolená narodila z Ducha svatého a stala se součástí tvého svatého lidu. Prosíme tě, vyslyš nás. Také tato tvá služebnice Eliška, ať se Bože narodí z ducha a z této požehnané vody. Vždyť církev za ní ručí svou vírou a ty jí křtem voláš k životu věčnému. Skrze Krista našeho Pána. Amen. Zříkáte se ducha zla? Ano. I všeho, co působí? Ano. I všeho, čím se pyšní? Ano. Věříte v Boha Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země? Věřím. Věříte v Ježíše Krista, syna jeho jediného, Pána našeho, jen se narodil z Panny Marie, byl ukřižován, pohřben, vstal z mrtvých a sedí po pravici Otcově? Věřím. Věříte v Ducha svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení mrtvých a život věčný? Věřím. Tak věříme. Tak věří církev a tuto víru vyznáváme. A ona je naší slávou v Ježíši Kristu, našem Pánu. Amen. Když jste tedy teď vyznali víru celé církve, chcete, aby vaše dcera a vaše kmotřenka Eliška byla v této víře pokřtěna? Tak pojďme na to, ať si ji vezme kmotr, přidrží nad křtitelnicí a opět sem zvu děti, aby toho byly svědky. Pojďte sem, děti, ať se díváte na to, jestli bude skutečně pokřtěna. Hlavu na křtitelnici, doporučuji ten rukáv nějak schovat, jinak ho budete mít mokrý. To ne. Eliško, já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha svatého. Amen. Tak toto je nová křesťanka a nová členka našeho společenství Eliška. Zatleskejte jí. Tak, a teď tuto novou křesťanku pomažeme olejem křižmem na hlavě.
Eliško, všemohoucí Bůh tě vysvobodil z hříchu. Dal ti život z vody a z Ducha Svatého. Přijal tě do společenství svého lidu. A jako pomazal svého syna našeho Pána Ježíše Krista na kněze, proroka a krále, označuji posvátným olejem i tebe, neboť teď už patříš ke Kristu na věky. Teď poprosím kmotra, abyste ji oblékl do bílého roucha, když už v bílém je, ale předejte jí tu křestní roušku. Eliško, Bůh tě oblékl v Krista a učinil z tebe nového člověka. A toto bílé roucho ať je znamením tvé nové důstojnosti. A rodiče a kmotr ať tě pozbuzují svědectvím slova i života, abys tuto důstojnost uchovala neporušenou na věky. Amen. A kmotře, zapalte jí svíci od hořícího paškálu. Světlo Kristovo, sláva tobě, Pane. Rodiče a kmotře, církev od vás důvěrou očekává, že budete světlo Kristovo v tomto dítěti opatrovat. Kéž Eliška chodí ve světle Kristově, kéž je z víry až do konce, a až Kristus přijde, kéž mu Eliška vyjde vstříc a s jeho svatými vstoupí do jeho věčného království. Amen. Podle Spasitelova příkazu a podle jeho božského učení odvažujeme se modlit. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. No a řeknu to, co říkám při každém křtu, to, že jsem se vás na začátku ptal, jestli přijímáte do svého společenství, nebyla jenom formalita, ale vy jste spolupracovníci na tom, jestli z tohoto dítěte něco vyroste nebo nevyroste, jestli bude věřící nebo nebude věřící, a vy jste ho přijali do svého společenství, čili máte ho spoluformovat ve víře. A pokud náhodou neznáte tady Sazamovi, tak je to ostuda a měli byste s tím něco udělat. Tak se prosím co nejdřív seznamte. Tak požehnanou neděli, pokud zrovna odjíždíte na dovolenou, tak kéž si odpočinete a kéž v kráse přírody můžete zahlédnout krásu Boží. Pán s vámi. Skloňte se před Bohem a přijměte požehnání. Pokoj Boží, převyšující všechno chápání, ať střeží i vaše srdce, i vaše myšlenky, abyste nepřestávali poznávat a milovat Boha i jeho Syna, našeho Pána Ježíše Krista. Amen.
na přímluvu Panny Marie a svaté Alžběty Portugalské, ať vám žehná všemohoucí a milosrdný Bůh Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně.